Je sobotní večer 8. března. Pro Romana Šebrleho právě skončil ve Valencii první den sedmi boje na halovém mistrovství světa v atletice. Zatímco obyvatelé města míří za zábavou a do společnosti, vracejí se atleti teprve do svého hotelu, aby se připravili na druhý rozhodující den. Zítřek bude klíčový. Během něj se rozhodne o tom, kdo získá titul halového mistra světa v sedmi boji a kdo vybojuje stříbro a bronz. Člověk je takový nahecovaný, ještě rozpumpovaný. A tím, že to skončí, později to skončí, tak tím hůř se dostává do nějakého normálu. Takže já jsem teďka, já bych mohl jít závodit dál. Se vůbec nechce spát. Po první dvou disciplínách samozřejmě čekal jsem, všichni čekali víc na 60 metrech, ale potom, když jsme se dozvěděli zpětně, že jakoby zaspal na startu, ten reakční čas byl 0,250, což u něho není obvyklé, 6 až 8 setin prostě zaspal. Dálka byla trefená, ta koule, já jsem do posledního pokusu věřil, že hodí dál a naštěstí ten třetí pokus trefil technicky dobře, hodil za 16 metrů a samozřejmě vejška, z té jsem byl unešený úplně, protože on je u mě od 2001 od podzimu a prostě větší formu ve výšce snad nikdy neměl. On má osobní rekord v hale 213 a prostě 212 a 209 skočil s takovýma rezervama, že prostě to bylo snad na 215. Takže z toho jsem usoudil, že nemůže být špatně připravený a samozřejmě začal jsem už spekulovat o medaili. Příslib medaile jistě zpříjemnil Romanovi brzké ranní vstávání po ne zcela klidné noci. Věděl, že náskok, který získal, si může udržet jen maximálním výkonem ve všech třech zbývajících disciplínách. To je Michel Trouba, tenhle ten časák, protože nás nenechají ani vyspat ráno. Musí člověk stávat už před 7 hodinou a nenechají nás vyspat ani večer. Jo. To je 10 hodin, já jsem teprve na masáži. Ještě se umýt, že jo, všechno udělat a najednou je 11.30, 12 a zase ve 6:45 stávat. To je prostě šílený. Táhne mě s vámi, on mě táhnul už včera. Na výšku jsem ho ještě rozcvičil. Dneska už to cítím fest. To se stává, ale problémy jsou po každý. Akorát se o nich nemluví tolik, pokud nejsou závažný. Projeď mi to, Peťo, ještě ten sval trošku. Od spode. No, tak možná ne. Jsem hrál fotbal nebo golf. No ty, už to začíná i pálit. Dobrý? Dobrý? Já jsem druhý, třetí je, myslím, Kraučanka a 50 bodů za ním je Karpov. No. Bude to zajímavý, jako. Oni mají výbornou tyčku, já se s tou tyčí letos peru, takže Tam to bude asi o vůli, no. Ty překážky nesmím zaspat, jak jsem teď zaspal, nebo musíme zaspat zase všichni tři. Set. Všem sedmi bojařům jde o hodně a tak nervozita při startu je pochopitelná. Nikdo nechce zaspat v blocích a ztratit cenné body. Všechno v pořádku a Brankley podle toho, jak se dalo očekávat vepředu, ale Roman Šebrle má obrovské problémy. Roman Šebrle končí, to je obrovská smůla, Roman Šebrle se chytil za levé stehno a jeho halový sedmi boj tady ve Valencii končí stejně jako před 10 lety zraněním. To je smůla smůlovatá. Start byl dobrý, dokonce jsem cítil i konečně, že jsem blízko první překážky a fakt jako byl jsem vedle kleje, který tentokrát nebyl, moc mi neutek, takže
Jako opravdu výborný start, ale hned na první překážce mě píchlo ve stehnu. Takže jsem to trošku pustil, vyskočil, ještě jsem udělal 3 kroky, protože člověku se to nechce hnedka zabalit. A na té druhé překážce mě píchlo ještě víc a to už se nedalo ani jít, na tož běžet. Já jsem se dívala na televizi, takže jsem to viděla přímo v závěru. Potom jsme si hned volali. Naštěstí to byl jenom sval, který se za 14 dní, 3 týdny vyléčí. Takže žádná achilovka, to by bylo daleko horší. To by trvalo už půl roku. Tak samozřejmě, že to je handicap pro tu olympiádu. Měl být na soustředění, 14 dní už měl trénovat, takže teď už je to takový výpadek. Ale dá se ještě dohnat. Něco utrváme. No jo, i tohle patří vítězství. Prohry. Může to být motivační. Is more medium. Je to velký? Je to... Jako na centimetry? V této uvidíme, já neznám kalibraci toho. On to změří přesně na milimetr. Už to našel jako? Jo. Stejně to muselo přijít, už dlouho jsem nebyl natržený. Dlouho, fakt dlouho jsem dotržený. Jsi známá, ale když jsi zpěnavý, tak je to o to kolem toho a to tmavé je krev. To bude dobrý, ty jsi byl narvený několikrát, když jsi to připravil. Lidi, máme připravený, já tak. I tohle je sport. Každému úspěchu předchází nějaký úspěch. Dneska už nic, že to lehčí. To musí prostě pořádně dolejčit, že jo. Dneska už nic. No, tak to dneska už nic, prostě, počkej ještě. To nevadí, ty. To nevadí, prostě, ale vybral jsi to teďka lepší, než kdyby jsi to vybral někdy prostě v létě. Mojo hlediska, teď asi, když se podívám na to zpětně, tak jsem ho měl prostě stopnout, ráno neměl závodit, jo, protože mistrovství světa v hale vyhrál už 2x a prostě jsou to závody prostě druhé kategorie, co se týče jeho. Prostě pro něho je alfa omega olympiáda a prostě trošku jsem byl zaslepený a myslel jsem si prostě po těch letech, když se mu nikdy nic nestalo a xkrát ho něco táhlo, že to prostě automaticky přežije, ale prostě byla to chyba. Ne? Teď vím, že prostě jsem ho měl stáhnout nebo aspoň se o to pokusit. Navzdory bolesti se Romana rozhodl sejít se s novináři a podělit se s nimi o své pocity. Píší o něm v době úspěchu a on chtěl, aby i v této nelehké chvíli měli informace přímo od něho. Prostě tu motivaci měl, takže věřím, že ta medaile je, ale to je takový kdyby. No. Jako měl jsem dost velký náskok, abych si tu medaili udržel. Je to škoda, jako mrzí mě to určitě hodně. Je to tak, je to lepší, když se to stane tady, než na olympiádě. Mám s tím spoustu zkušeností, už jsem se asi 10x natrhnul za svou kariéru. Tohle to zadní stehno jenom 3x, 4x lejtko a tak dále. Neskomplikuje to moc, ale samozřejmě určitý změny tam budou. To znamená, on si i to okolí dělá a ve dvou rovinách podélná a příčná, nebo příčná a podélná. Je to. Při primárním vyšetření se zjistila určitá trhlinka svalová v okolí otok. Ta záležitost bude kontrolována ještě dnes večer dalším ultrazvukem. Ta dynamika vývoje, jak postihne jestli to zranění, do jaké míry bude progredovat. Po příjezdu domů bude ještě samozřejmě ta kontrola provedena magnetickou rezonancí, která objeví větší detaily toho zranění a bude nasazena adekvátní léčba. Já doma už to jedá, jak Sáša. To už je u něho. Jsme dobrá parta, takže jako přišli solidárně mě podpořit. To je takový první úhel pohledu a druhej
že samozřejmě ke mně mají respekt, jo. Protože do teďka, kde přijeli, tak si museli říct, tak jsou jenom dvě medaile, protože jednu mám já, teď to samozřejmě už neplatí od toho posledního závodu. Nicméně tím, že jsem toho tolik vyhrál a udělal ten svěťák, tak z nich cítím velký respekt a proto taky přišli. Pacha, děkuji ti. No, jako v podstatě z těch svých 9 natržení svalů jsem se 3x natrhnul v závodech. Jo. Takže když to vemu zpětně, tak mě to mrzelo daleko, daleko víc. Jo. Tím nechci říct, že mě to nemrzí, mě to hrozně mrzí, hrozně mě to štve a jako člověk je naštvaný, ale přeci jenom, když jsem byl mladší, tak prostě jsem neměl za sebou ty výsledky a to mě to štvalo hodně. No. Teď mě to taky štve a je to určitě motivace dopředu. No. Všechno špatný je k něčemu dobrý taky někdy. Návrat do Prahy začal obvyklou cestou do motolské nemocnice za Pavlem Kolářem. Jeho verdikt a výsledky vyšetření ukáží, na jak dlouho se Romanova příprava zastaví. Dneska čtu nohu. Blavou. Samozřejmě je lepší s tím vyšetřením chviličku počkat, protože ukáže líp se ten rozsah. Když se to dělá krátce po tom zranění, tak to není až tolik patrné. A je lepší to, že to je natržený, tak je to jednoznačný a je lepší ten rozsah vidět třeba ty 2-3 dny po tom zranění, protože nám to ukáže víc, co se týče té prognózy a rozsahu toho postižení. Není to ten hlavní, víte, je to nějaký takový jako bočák. Ty dal tomu takový přístroj zítra, kdy se tady pro ně někdo zastavil, nebo ve čtvrtek ti ho dám, no. Na něm jde poznat, že není v takové psychické pohodě jako za mlada. Za mlada si říkal, to je v pohodě a teď už si to všechno bere a je to horší. Před závodama nespí, je víc nervózní, jestli skočí tu tyč, neskočí, takže ono tam je taková psychika hraje důležitou roli. No. Roman tolikrát vlastně odjel na závody a měl 3 týdny chřipku nebo střevní potíže a bylo mistrovství světa, skončil druhej, napsali až druhej, ale u vozovkách, ale to je krásné umístění a s takovým handicapem vlastně udělal ještě vynikající výkon. Dnešní soutěžní otázka zní, ve kterých letech získal Roman Šebrle na halovém mistrovství světa v sedmiboji první místo za A 2001 a 2004, za B 2002 a 2006. Své odpovědi zasílejte na číslo 906 1109 ve tvaru cesta, mezera A nebo mezera B, nejpozději do pátku 13. června 2008. Soutěžíme o publikaci Athény 2004 a oficiální tričko českého olympijského týmu. Správné odpovědi a výherce najdete na www.ceskatelevize.cz/cesta k vítězství.